Čau Víťo, čau brácho, World Class Matadore. Náš barovej Mára 2.0 mě poprosil, jestli bych ti na dnešní speciální den nahrál nějakou krásnou zdravici. Doufám, že si dnešní den z Porocovský židle užiješ, že kluci a holky se na dnešní den pořádně připravili a že tam nalezneš spoustu inspirace. Samozřejmě doufám, že náš Mára zaboduje, drinky jsem chutnal a myslím si, že to je všechno v pořádku. Užij si den, samozřejmě zdravím i Šébu a Tomíka a ať vyhrajete nejlepší. Čau. Čau Víťo, čau brácho, World Class Matadore. Náš barovej Mára 2.0 mě poprosil, jestli bych ti na dnešní speciální den nahrál nějakou krásnou zdravici. Doufám, že si dnešní den z Porocovský židle užiješ, že kluci a holky se na dnešní den pořádně připravili.